Ahoj, dneska jsem tady zase s Robinsonem a zase se stejným scénářem Trosečníci, protože minule jsem udělal pár menších chybek a tak si to chci dát ještě jednou, abych se jich třeba vyvaroval, jestli neudělám zase jiný, než se posunu na další scénář. Aspoň uvidíme, jestli ta hra bude úplně jiná, anebo to bude skoro to samý. Ono v těch Trosečnících vlastně jde jenom o to, abych sbíral hodně toho dřeva. Takže já vůbec nemusím lovit, nic mě k tomu prakticky nenutí, jo, pokud nechci se sehnat kůži tady na vyrobení něčeho a podobně, kterou můžu občas sehnat i jinak. Takže uvidíme, jak to půjde. Do začátku mám čutoru s rumem, která mi přidává zdraví ve fázi noci, můžu se vyléčit. A potom Bibli, která, když si budu uklízet tábor, tak získám 3 odhodlání a 1 život místo jenom 2 odhodlání, co bych tady získal. Já asi ten tábor uklízet nebudu, takže tu Bibli moc nevyužiju, ale čutora se hodí. No, takže já myslím, že můžeme začít. Ještě se tady přečtu, protože na té kameře to není moc vidět. Co tady mám za speciální vynálezy, co můžu vyrobit. Takže to je lůžko, to jsem měl, myslím, i minule. To, když odpočívám, tak by mi dalo odhodlání a 2 životy. Oštěp zvyšuje zbraně o 3, to je dobrý. Potom popruhy, to mi dá speciální figurku, která mi bude pomáhat, když někde těžím nějakou věc. Pak tady máme prak, ten ale stojí kůži stejně jako tohle ještě s nožem. Zase plus 2 zbraně. Pak koš, který mi může získávat víc surovin, a štít, který mi pomůže v lovu. No, takže já myslím, že budu začít a začnu morálkou, která jde nahoru, takže dostanu 1 odhodlání. Pokračuju sběrem. Jo, já ještě nemám umístěný stanoviště. Musím tady najít, kde je. To je vždycky jeden žeton, který hledám nejvíc času. Jak tak koukám, tak ho možná ani nenajdu. A tady už je. Takový nenápadnej. Tak to je naše stanoviště. No, co to je? Jo, takže beru dřevo a jídlo 1. A jdu na akce. Takže můžu stavět. Chci něco postavit. Oheň nechci, že jo? Ten samozřejmě potřebuji, abych skončil úspěšně a měl čím zapálit tu hranici, ale teďka ho nechci. Já chci hlavně stavět tábor a stavět střechu, jenže samozřejmě, kdybych to postavil tady, ten tábor, tak pak prozkoumám tyhle 3 dílky a už bych musel chodit potom daleko, ale ono zase taky to není úplná blbost. Protože když já potom se budu přesouvat sem, tak pak tady to všechno okolo stejně asi nebudu prozkoumávat. A kdyby bylo úplně nejhůř, tak já se tam můžu přesunout. I když mi to zbourá polovinu střechy a podobně. Že bych vyzkoušel tentokrát, asi to vyzkouším. Já vyzkouším postavit tábor tady. Jenže teďka ho stejně postavit nemůžu, že? Protože potřebuji na to 2 dřeva nebo 1 kůži, abych mohl vůbec něco stavět. Takže to jenom jsem si tak naplánoval dopředu. No a co teďka budu dělat? Takže já budu prozkoumávat, to nic nestojí. Takže já budu prozkoumávat třeba tady ze zohrany, začnu a pátek se psem můžou taky prozkoumávat. Co by dělali jinýho, vlastně nic moc jinýho ani dělat nemůžou, že? Něco by mohli vyrobit, ale to asi teďka není úplně, nebo já bych mohl vyrobit, tady se psem toho moc nevyrobí, to by musel sám zase. Takže to jsou akce naplánované. Takže teďka je vyhodnotím, takže já na jistotu objevuju kousek ostrova a objevil jsem řeku, ta se mi líbí, protože mi umožňuje stavět mapu, tu chci, a tady 2 nezničitelné jídla, to nechci, ale ta mapa se mi líbí, protože dává figurku pro prozkoumávání, takže bych mohl víc prozkoumávat a zrovna když jsem se rozhodl, že budu tady. No ještě se můžu posunout, ještě tam nic nestavím, takže uvidíme. No a tyhle ty 2 zase taky prozkoumali, co měli, a bude tam, já to pak zařídím všechno najednou. Bude tam louka, znamená, že louka umožňuje vyrobit provaz a lék a ještě koš. Je to všechno, není ještě lůžko. Hodně věcí. No. Tak a teď, co jsme tady našli? Tady jsme našli akorát jeden žeton objevu. Kromě samozřejmě dřeva a jídla, to je asi skoro všude. A našli jsme tabák, ten nám zvýší morálku o 1. A tady jsme objevili nějaký zvíře. Není tady dřevo, což není moc výhodný, protože kdybych se chtěl někam přesouvat, tak se budu přesouvat sem. A tady bych nezískával dřevo, což je blbý. Takže já se asi doopravdy přesouvat nebudu. Ale 3 objevy. To je zajímavá věc. Takže první objev, vyvrácený strom, dostaneme dřevo, koza, jako minulé, a nález. Máme nález. To bude zajímavé. Takže to jsme objevili, to je konec akcí a můžeme jít asi na počasí. V počasí se nic neděje, jdeme na noc, tam musím sníst jídlo a jelikož spím pod širákem, takže si musím dát zranění. Tak můžeme jít na další den. Začíná to událostí. Pomalá práce. Vše jde těžko, ještě hůře, než jste čekali. Polož +1 dřeva na pole akce budování. Během příští akce budování, která vyžaduje dřevo, musíte utratit o 1 dřevo více. To není dobrý. Kde máme dřevo? Tady. A když to půjde pryč, tak znova to samé. Zase přidat dřevo na budování, ale nemůžou tam být 2, takže jenom když ho odstraním, tak se tam pak přidá další. Ale nemůžu se této karty zbavit, abych tam nepřidával další dřevo a za to získám jenom 1 odhodlání. To mě moc nevytrhne teda. Ale to dřevo, no takže teďka to dřevo je blbý, no. No nic, co se dá dělat. Jdeme na morálku, dostanu 2 žetony odhodlání. Tak, teďka už získávám zase suroviny, to je jako vždycky 1 jídlo, 1 dřevo. A akce. Tak. Já chci stavět ten tábor. Chci ho teda stavět. No teďka je to jasný, sem se nemůžu přesunout, tady bych přišel o to dřevo. Takže já... Mohl bych se přesunout tamhle nahoru, to by mi nepomohlo. A tady opravdu asi budu muset zůstat. Takže já bych mohl postavit ten tábor. Já postavím ten tábor. Řekněme, že ho postavím zpátkem. Nemůžu ho postavit zpátkem. Můžu. No to ono je to jedno. Takže já budu stavět tábor. Ten stojí 2 dřeva. Potom se psem Pátek bude prozkoumávat sem. Tak. No jenže on nemůže stavět tábor, sakra, ono je to tady. O to dřevo víc. Já na to nemám. Nemůžu stavět tábor. I když jsem chtěl. Prozkoumávat taky nebudu. Já bych mohl jít sice sem, tudy, ale protože je to dál, tak bych se musel dát ještě někoho. Já už nikoho nemám. Takhle bych musel házet kostkama na průzkum. Já to asi udělám, ale... Nebo bych mohl něco vyrobit. Na jistotu, když jsou tady 2, tak na jistotu bych mohl vyrobit něco, co nechce dřevo. Třeba pro vás. Ten potřebuji tady na stožár, ale kůži mám v koze. Tohle už jsem mohl dát dolů. Ještě bych mohl tu mapu vyrobit, ten na průzkum, to by se hodilo, když teďka prozkoumám daleko, ale možná už potom prozkoumám moc nebudu, takže to je taky zbytečný. Tak já nevím, tady, nebo koš, že bych vyrobil, ten jsem ještě nikdy neměl. To bych asi mohl. Nebo že bych se zbavil téhle karty. Buď mi to sebere jedno dřevo, anebo jednu akci. Takže já nevím, já bych to asi zrušil. Já bych to asi zrušil. A pak tady mám jednoho a já budu dělat co? Že bych se trochu odvázal a zkusil něco dělat sám. Můžu tady vyrobit nůž? Nemůžu. Já nemůžu vyrobit nůž, takže ani můj oblíbený voštěp. Můžu nůž, tamhle, já ho nikdy nevidím, ale nemůžu ho vyrobit, protože nemám hory objevený. Že bych vyrobil ten koš, to by mi pomohlo, že by mi to přinášelo navíc jednu surovinu, kterou sbírám, jenže já zase moc sbírat nechodím. A taky není jistý, že to vyrobím, když tam půjdu sám. Ta s tou dilemata. No, takže co? No, buď nebudu dělat nic, což je škoda. Takže já něco musím dělat. Koš si asi brát nebudu, protože moc často nezbírám. Hráz přidá 2 jídla, nepotřebuji jídla. Teoreticky, no taky by se to hodilo. Prozkoumávání moc asi nebudu už dělat. Léčit se, když odpočívám, neodpočívám. Lopatu, na něco potřebuji lopatu, tady na nic moc ne. Lék by se možná hodil, nechci. A provaz potřebuji, tak já si zkusím vyrábět ten provaz. No. Takže nejdřív se vyhodnocuje stavění. Takže já vyřeším stavění a protože jsem tam sám, tak se musím hodit. Ale těma správnýma koskama, to je tady. No, tak. Aspoň, že to uspělo. Jo. Takže když to uspělo, provaz. Správně se ten provaz má dát sem. Aby teďka nešel použít. Ono sice asi to nemá moc velký význam, nebo aby se nepoužilo. Když třeba vyrobím cihly, přidá mi to palisádu, tak ta palisáda se má přidat, až tohle půjde do tábora. Aby náhodou, když tady bude nějaký postih, abych si tím neulehčoval. Tak tohle je jedna věc. No a potom dostanu zranění a potom se bude dít dobrodružství, který se děje tady. A to zní následovně. Zlomený sochor. Hůl, kterou si používal jako páku, se zlomila. -1 zbraně. Což udělat nemůžu, takže dostanu zranění. No, tak to nebylo moc nápaditý. No, takže... Ale pro vás mám vyrobený, to je důležitý. No a teďka... Pátek se psem šli něco najít. Takže... Co pak našli? Našli kopce. A na nich objevili dřevo, nějaký nový zvíře a 2 objevy. Speciální objev, to je 3 odhodlání. Medailon s dámou. A jed. Pokud bych měl hrnec, dostal bych 2 zbraně. Zbraně by šly nahoru. Nebo 2. Takže objevil jsem kopce, to znamená, že co tady je kopec. Hrnec je z kopce, cihly jsou z kopce. To bude asi všechno. Jo. Pak už jsou tady jenom hory. A ty já potřebuji objevit. Sakra. Protože tam je oheň a ten já musím mít. No takže tohle je konec akcí. Jdeme do noci. Tohle se teda provede. Do tábora se to veme. Tohle jsem vyrobil, nedá mi to něco, nedá, jenom pro vás. No a tady to trochu vyčistím, to znamená, že dostanu dřevo za tady ten jeden vykácený nebo vyvrácený strom. Tady dostanu teda 3 odhodlání. 1, 2 a 3. Jo, jinak hraju za průzkumníka, ještě si potom tady přečteme, co on umí. Něco jiného, než umí kuchař. Potom, co tady máme ještě. Morálku zvedat zatím nepotřebuju, to si nechám do zásoby asi. A máme tady nález. Ten bychom si taky mohli vyzvednout. Což by mělo být toto. Kousnutí. A teďka já nevím, já mám dojem, že ten nález je úplně to samý, co se děje tady v tom, když hledám poklad. Že ono je to napsané jako nález, jako že jsem něco našel, což je divný. Já se radši podívám do návodu. Podívám se do návodu, ale já myslím, že jsem to už takhle dělal. Nález. Doberte jednu kartu pokladu z balíčku záhad. Doberte jednu kartu pokladu. Jak to mám chápat? Kdyby tam bylo doberte jednu kartu, to je tohle. Ale to není karta pokladu, že jo? Takže já podle mě bych měl dobírat tak dlouho, dokud tady nebude poklad. Když najdu poklad, tak přece nemůžu najít tady nějaký nesmysly. Furt tady není poklad. Tady je poklad. Takže. Mapa k pokladu. K neuvěření, na tomto ostrově skutečně bývala skrýš pirátů. Ponech si tuto kartu. Můžete ji jedenkrát použít. Provést na ní akci průzkum. Dobrat karty záhad a vyhodnotit 2 poklady. Po použití tuto kartu odhoď. Tohle to dám stranou. Takže to jsem vyřešil, tamhle ty věci, co jsem našel. A řeším teďka počasí, to se nic neděje. A noc, takže já jím. A jsem pořád pod širákem, nemám střechu, takže mě to zraní. A ještě jsem zapomněl vyhodnotit tady druhýho, ale to se neděje nic složitýho, to se děje jenom, že tahle karta jde pryč a získám jedno odhodlání. Což je tady. No, tak to by bylo všechno. A můžeme na další den. Začne se událostí, že se něco stalo. Vyvrácené stromy. Po vichřici se výpravy do lesa staly velmi nebezpečnými. Polož žeton přehozu na pole akce průzkum. Během příštího průzkumu musíte jedenkrát přehodit úspěch na kostce. Takže je těžší proskoumávat. A já zrovna proskoumávat musím, protože musím najít ty hory. To znamená, že já dokud nenajdu hory, tak já nemůžu vyhrát. To není dobrý. To já se snad opravdu přesunu. To jsem se měl teďka, jsem se měl přesunout sem na to políčko, ale už je pozdě. Jsem udělal zase chybu, jsem měl jít sem, protože teďka je tady blíž k prozkoumávání. A teď to mám daleko. A nebo potom můžu, abych se té karty zbavil, hledání nové stezky. Zase, když to vyřeším, získám jenom jedno odhodlání, ale když to nevyřeším, tak položím otazník na průzkum a otazník na sběr. Pokaždý se tady bude dít dobrodružství. Takže dál pokračuje morálka, tady nahoru. Já už mám odhodlání dost, takže já se vyléčím o 1. Pak jde sběr surovin, to je klasika. Dřevo, jídlo a akce. Jo, tohle patří sem. Když to sbírám tam, kde mám stanoviště. Já dám ještě před akcema právě dřevo sem rovnou. A teď se ještě podívám tady, co to bylo to pěkný. Provísnení průzkum. Takže normální průzkum, takže 2 lidi bych tam musel šoupnout. Ale dostanu nějaký 2 poklady. Tady mi furt není jasný tohleto. Dobrat karty záhad a vyhodnotit 2 poklady. Opravdu vyhodnotím jenom poklady a ne ty ostatní věci, co tam můžou být. Asi. Přijde mi to tak. To by jinak nebylo moc výhodný. No. A spíš by to bylo nevýhodné, když bych musel všechny ty nebezpečí tam projít. Mě to zranilo, zabilo a kdo ví co. Když je to mapa k pokladu. Takže logicky bych měl sebrat jenom poklady 2. A ignorovat všechno ostatní. Ale mohlo by to tam být napsané trochu jasnější. Takže já dělám akce. Já teda půjdu na ten poklad. Půjdu tam tady s pátkem a se psem. Na jistotu. A já bych chtěl postavit ten tábor, ale teďka vůbec nevím, jestli ho chci stavět. když jsem to zapomněl se s ním posunout, s tím stanovištěm. Já se bojím, aby mi nedošly dny, když tady takhle šaším. Já asi budu dělat něco jiného, než nebudu tady prozkoumávat. Budu asi vyrábět, takže bych vyrobil tu mapu, abych mohl líp prozkoumávat. Já to asi zkusím. Asi zkusím teda vyrobit tu mapu, jestli mi to bude potom k ničemu už do konce hry. Ještě mám 3 dřeva. Stavět tábor bych mohl, ale já nechci, aby mi to sežralo dřevo. Což si stejně nepomůžu, to mi prostě sežere. Nebo vyrobit sekeru. To chci. To sice můžu chtít, ale já nemám hory. Takže ani sekeru nevyrobím. No tak já musím prozkoumávat jak blázen. Takže já jdu vyrábět mapu. Uvidíme, jestli mi to k něčemu bude. Určitě ne. No, takže oba prozkoumáváme. Takže já tady... Ne, počkat, co je dřív? Nejdřív je budování, takže já nejdřív buduju. Mapu jsem vybudoval úspěšně. Jdu sem. A pátek se psem nemůže prozkoumávat. Jo, může. Dobrý. Dobrý, může. Ten prozkoumal mapu pokladu, takže já si tady najdu 2 poklady. Tohle není poklad, to je past. Poklad. Stará mapa. Najdeš mapu ukazující cestu k pirátské skrýši plné rumu. Každý hráč získá jeden žeton odhodlání. No to teda moc velký poklad nebyl. Jsem našel mapu k pokladu a poklad byl mapa. A teďka potřebuji najít druhý poklad. Samý nebezpečí, samý pasti. Ještě, že tam nejdu dobrovolně, tak. Bylinná směs. Divná chuť, ještě divnější účinek. Ponech si tuto kartu. Můžete ji jedenkrát použít a podívat se na horní kartu z balíčku událostí. Po použití odhoď. No, tak to mě jako úplně moc nezajímá, protože nechám si to tady, abych na to viděl. Protože tomuhle se stejně nějak nevyhnu, takže nějak se na to připravovat nevím. No, to byly teda akce, všechno se jde použít do tábora a já dostávám tady průzkumnickou figurku a můžu jít na počasí, tam se nic neděje a noc, najím se, zraním se a další den. Moment, žádný další den. Přesouvám tábor, respektive stanoviště. Přesouvám ho, sem ho nepřesouvám. Tady není jídlo. Tady taky není, takže já jedině tamhle můžu. Respektive chci. A jelikož nemám postavený tábor, tak nemůžu ani nic ztratit, takže se nic neděje. A už jsme ve 4. dni, sakra. To se mi nelíbí. Už se tady bude házet kostkou, protože začne pršet. Tak a teďka začne útočit jaguár. Kolem tábora se prochází jaguár. Vrčí a nakonec zaútočí. Sakra. Každý hráč utrží zranění, takže jaguár mě kousnul. A ještě to chce dát otazník semhle. Já jsem si otazníky nepřipravil. Tak ještě musím vybalit. Tak. Příště, až se bude dít budování, tak to bude veselý. No, já můžu stát na hlídce, ale já na to nemám zbraně, takže stejně nemůžu. Musel bych mít dvě zbraně a jednoho člověka tam poslat. Tím se toho můžu zbavit. A když to půjde pryč, tak každý hráč utrží zase zranění. A co se děje tady, když to jde pryč? Nic se neděje. Takže tohle je hodný. No to byly akce, takže teď je morálka, já se vyléčím za 1. Pak je sbírání surovin, takže zase dřevo a jídlo. a akce. Takže před akcema můžu dát dřevo sem, mám dost dřev. Já nemám nikdy dost dřev. A tam ty dvě dřeva dám. Ať se tady něco děje. Příště bych mohl postavit stožár. Kdybych zabil kozu, lano mám, respektive pro vás, dřevo bych taky měl. Takže co teďka budu dělat? Já budu zase prozkoumávat samozřejmě, kvůli tomu jsem sem šel. Prozkoumávat budu tady s pátkem a se psem, protože ten je k tomu dělaný pes. Takže tady bude prozkoumávat a já budu co? Já prozkoumávat nebudu. Abych mohl sbírat, šel jít sem a sebrat ještě jedno jídlo, ne, jedno dřevo jenom. Tak zdrahý za dva lidi. Lopata, lék, hrnec. Hele, hrnec by se mi možná hodil. Jo, asi vyrobím, protože za to dostanu zbraně plus 2. To se může hodit. Tak já vyrobím hrnec. No. Stavět nemůžu, protože by mi to sebralo dřevo, který nemám. Takže já jdu vyrábět hrnec. Takže asi takhle bych to udělal. Takže stavění znamená, že hrnec máme vyrobený. Půjde sem. A průzkum, pátek se psem něco našli. Doufám, že objevili to, co potřebuju. Já potřebuju hory. Objevili hory. Dobrý. A na nich objevili nějaký zvíře zase. Zároveň je tam dočasný stanoviště, dočasný tábor. Kdybych se tam přesunul, nemusím ho stavět. To ušetřím dřevo, to je dobrý. To bych mohl? Nemohl, sakra, tam není zase ten druhý zdroj. A jeden objev je tam ještě. Jeden objev výživné larvy. To mi dá 2 jídla, jenže oni se zkazejí. To jich musel k něčemu využít. Se ještě podívám, co je tady za akce teda. Dítě štěstění. Za 2 odhodlání můžu přehodit libovolnou zelenou kostku. Potom pátrání, za 2 odhodlání si doberu 3 dílky ostrova, prohlédnu si a jeden si vyberu. A jeden z nich si vyber. Ale to myslím, že ho musím dát nahoru, abych si ho potom líznul. A na to ani nepřečtu. Po vzbuzející řeč naškrábaný odhoď 3 žetony a zvyš si morálku o 1, tak to nechci. A zvěd odhoď 3 a dober si 2 objevy a jeden si vyber. To je dobrý docela. Ještě tady můžu postavit zkratku. Na libovolný políčko a odtamtud taky sbírat surovinu 1. Což bych měl udělat. Takže, kde jsem to skončil? Vyrobil jsem hrnec, dostal jsem larvy a jdu, je konec akcí, takže tohle jde sem. Hrnec, tam můžu uvařit jídlo a vyléčí mě to ve fázi noci. Tam bych mohl uvařit ty larvy, což by bylo fajn, protože oni se jinak stejně zkazejí. A teď ještě otázka, jestli jich tam můžu uvařit kolik chci, za kolik chci srdíček a nebo jenom 1. Se podívám do návodu. Tam to ale určitě napsaný nebude. Takže hrnec znamená... To tady není, to není objev, to je tady. Hrnec. Poskytuje hráčům hrnec, potřebný pro použití některých žetonů objevů, který umožňuje léčení během fáze noci. Můžete odhodit 1 jídlo a vyléčit 1 zranění. Můžete jej používat v každém kole, ale pouze ve fázi noci. To je 1 jídlo a vyléčit 1 zranění, ale jestli opakovaně, to už tam taky není. Takže já budu dělat to, co oni tam říkají. 1 jídlo jenom půjde uvařit. Za 1 vyléčení. No, takže to byly akce. to všechno. Můžeme jít na noc. V noci, teda na počasí, už začalo pršet a dokonce sněží. Dneska to nevidím moc úspěšně, protože když sněží, tak musím zatopit. To mě spotřebuje jedno dřevo. A potom je to jeden mrak, dá mi to jedno zranění, protože nemám střechu. No. Moment, nedá mi to náhodou víc zranění. Jasně, že mi to sebere i jídlo. Tak. Takže jdu do noci. V noci uvařím. Teď mi to akorát vyjde. Jednu larvu s ním, takže jsem najedenej v noci. A jednu uvařím, takže se o jedna vyléčím. To jsem vyřešil larvy. A přesun tábora. Přesun tábora nechci, no. Nebo že bych se přesunul, potom postavil zkratku sem. Ne, blbý, já potřebuji hodně dřeva, potřebuji zkratku postavit třeba sem, abych sbíral 2 dřeva, ještě vyrobit sekeru, abych sbíral 3 dřeva. No, tak já se asi nikam sunout nebudu, takže tady už zůstanu. Takže tady zůstávám. Takže jdeme na další den. To znamená, další věc se stala. Vytí z lesa. Vytí, které jste slyšeli nad ránem, slibuje nepříjemnosti. Dober 3 karty z balíčku zvířat, vyber zvíře s největší silou a polož jej na balíček lovu. 3 zvířata. Vyberu to nejsilnější. Tygr 6, puma 5, kozel 4. Takže tygr, kde jsem. Vím, že tam na mě číhá tygr. Tohle radši zamíchám. Ale zase aspoň vím, co mě tam čeká. Zvíře s hodnotou 6, s útokem. Tak, a když to půjde pryč, tak dober kartu z balíčku lovu a bojuj s ním. Sakra, tak to pryč nesmí jít. Kdybych s ním bojoval teďka, tak já mám 0 zbraní. To znamená, že on má sílu 6, takže by mě zranil za 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Skoro mrtvej, jestli ještě tady něco získám, jako že jo. Hrůza. No a já jsem spal pod širákem. A nedal jsem si, myslím, zranění. Můžu se tady toho zbavit, když vložím horní kartu. Když mám oheň, který stejně nemám. A dám tam člověka. Vlož horní kartu z balíčku lovu do spodu. Takže tygr by šel aspoň do spod. A získal bych ještě odhodlání. No, to teda nevím. Takže tohle jde pryč. Takže pokládám otazník sem. Koukám, to už já nebudu moc prozkoumávat, až dívej sem. A jde to pryč. Mám dojem, že tentokrát to nedohraju. Je to nějaký zlý na mě. Pokračujeme, morálka. Tady se budu furt už jenom asi léčit. A suroviny. Dáme si sem. A akce. Takže teďka. Můžu se zbavit tohohle, to mi zdá zranění. Nemůžu se toho zbavit, nemám zbraně. Potřebuju 2 zbraně. Tohle zatím asi řešit nebudu. Potřebuju postavit tábor. To mi sežere o jedno dřevo víc, který nemám. Kde bych vzal dřevo? Nebo jak bych se toho zbavil? Já se toho nezbavím. A já jsem objevil hory a nedal jsem si sem označení, že už to můžu vyrábět. Hory, hory, hory. Tady. No, takže co teď? Můžu přihazovat zelenou kostku, to mi je teďka k ničemu, protože já už prozkoumávat nebudu. Hlavně, že jsem vyrobil tu mapu. Já to říkal. Jako kdyby nic jiného nešlo dělat, tak půjdu prozkoumávat. Jo? Bude tam třeba nějaký objev, to je zase dobrý. Ostrov bych si mohl dokonce vybrat. Jenže jenom z těch prvních třech. Kdybych šel prozkoumávat, tak by tohle bylo dobrý. Že bych si vybral, který dílek tam chci s nejvíc objevama. Když budu prozkoumávat sem, tak se musím dát 3 figurky, abych nemusel házet, protože je to daleko. Morálku nechci a objevy chci, takže objevy jako si můžu vzít i tady. No. No, takže co teďka? Že prozkoumávat nejdu. Já tady můžu udělat tohle. Uvařím si jed a dostanu zbraně o síle 2. Aspoň co? To je jenom tak mimo. Na hranici nic dávat nebudu teďka. I když mě by se tam hodilo to jedno dřevo, protože potom bych mohl postavit toto. To by mi zaplnilo celou tuhle. To by bylo zase dobrý. Jenže já bych potřeboval postavit ten tábor. Mi to dává každý kolo zranění. A střechu bych potřeboval postavit. A nemůžu. Nemůžu vlastně stavět. I kdybych chtěl. Tak já postavím zkratku. Já se podívám, jak se staví zkratka. Tam vypadá, že nic nepotřebuje. Jo, potřebuje mapu. A mapu mám. Je to tak, že jo. Radši se podívám. Zkratka. Hráči získají žeton zkratky, který položí na dílek ostrova sousedící s táborem. Během fáze produkce následujících kol obdržíte jednu surovinu, která se nachází na dílku se zkratkou. Teď nepočítají s tím, co to potřebuje. Ale tady je vyobrazená mapa. Když se podívám tady na tu mapu, tak je to mapa. Jo, je to ono, takže to potřebuje tu mapu. Takže aspoň kvůli něčemu jsem to vyrobil. Jinak to nic nepotřebuje. Takže já vyrábím tuhle zkratku. A to je žeton... Myslím, že tohle. A půjde to samozřejmě sem ke dřevu. Dám si to takhle, abych to nějak viděl. A... Ještě něco jsem chtěl udělat. Jo, když vyrobím tohleto, to je speciální vybavení, který má ta postava, tak dostanu 2 odhodlání. Odhodlání ho už mám dost. Zatím. A když toho mám dost, tak můžu rovnou něco utratit. Já utratím 3. Doberu si 2 objevy a 1 si vyberu. A správně, když jsem teďka použil tuto schopnost, tak bych se měl dát takhle žeton, abych viděl, že už jí tohle kolo nemůžu vykonat. Stará mačeta přidává 1 zbraně, anebo koření, to přidává morálku, to nepotřebuju. A ještě to potřebuje ten hrnec, který teda mám. Takže já si vyberu tady starou mačetu. No, myslím, že se to dává sem, když už to... Ani nevím, kam se to dává. No, já si to dám třeba sem, já to jako nepotřebuju úplně hned. Protože útočit nebudu, tohle zahodím. A nebo já se ještě podívám asi, abych si byl jistý, že ono to tam zase nebude napsaný. No, myslím, že to funguje takhle. Ono to tady nemá teďka vliv, že jo, protože za chvíli to stejně dostanu zpátky, ale takže takhle. No ale ještě jsem neudělal žádnou akci, takže já jsem chtěl stavět nemůžu, prozkoumávat nechci, to mě k ničemu, jenom kvůli objevům to dělat teďka. Možná znovu to dělat budu, ale teďka zkusím vymyslet něco jiného. Stavět nemůžu, protože všechno chce 2 dřeva a já potřebuju 3 kvůli tomuhle. Kdybych tady něco... Já postavím oheň, ten nic nepotřebuje. Postavím oheň. Já ho potřebuju, ale nechci žádný suroviny ani dřevo. Takže dobře, to je jedna věc. Druhá věc je, že už mám dva útoky, 2 zbraně na dvojce, Takže kdybych sem dal pátka, tak se zbavím toho zranění, který mi tady hrozí. Oheň ještě nemám, takže tohle dělat nemůžu. Mám se toho zbavit, stojí mi to za jednu akci? Já myslím, že ne, že to jedno zranění ještě přežiju. Takže pátek, veme psa, budou prozkoumávat sem. A teď by museli házet kostkou, ale já tady mám pomoc, mapu, takže nemusí. Jo, tady je to dvě postavy neházej, jedna hází. Tady dvě postavy házej, tři neházej. Takže tady je to na jistotu objevený. Takže takhle bych to asi udělal. Dobře. Takže nejdřív stavění. To je jistý. Oheň je vybudovaný. Musím si za něj potom dát palisádu. A nový dílek ostrova tady jde. A je to louka. Tohle vrátím tam, kam to patří. A louka přináší zvíře. To je dobrá zpráva, protože přebíjí toho tygra, který tam číhá. To bude určitě něco slabšího, snad. A je tam dřevo a dva objevy. Dva objevy jsou taky dobrý. Speciální objev. To je tohle. Bylinky. Může mě to vyléčit o jedna. A myslím, že léčit se dá jenom v noci. A nález. Zase nález. No, takže to by bylo všechno, co se týká akcí. Takže jdeme do počasí. A já si takhle vemu sem. Oheň jsem vyrobil. Dostal jsem palisádu. A tohle nechci. Nález chci. Nález. Takže zase, co bude v nálezu? To je pást. Tady. Hliněné nádobí. Našel si starý koš s nějakými hliněnými nádoby. Získáš zdarma a bez akce hrnec. Super, no, ten už dávno mám. Tak nic. Tak to je škoda. No a teďka teda můžu použít ještě tuhle mačetu, když už se tady motá. To mi zvýší zbraně. Tohle si tady nechám takhle, abych na to viděl. A teďka zase počasí. Zase sněží. Zase mi to spálí dřevo. A jeden mrak znamená jedno dřevo a jedno jídlo. To je to opravdu tak zlý, jo. Už nemám tu střechu, no. To jsem měl teda radši to... No nemohl jsem, když jsem měl dvě dřeva, já musím mít tři. No ale aspoň mě to nezranilo. Ale teďka mě zraní to, že nemám střechu nad hlavou. Takže takhle. Jdu do noci. A když se setmělo, tak já potřebuji jíst. Já nemám jídlo. A když nemám jídlo, tak mě to okolik zraní. O dva. No, to je paráda. Raz, dva. Morálka jde dolů. Nevidím to světle teda. Světlí zítřky mě asi nečekají. No a to je všechno. Dal jsem si zranění ještě za to, že nemám střechu nad hlavou. Asi nedal. No, tak si dám ještě jedno, vlastně. Já jich mám dost. No. Další den začíná událostí. Rozvodněná řeka. To jsme měli i minule. Celonoční liák změnil nedaleký potok v nebezpečnou řeku, která ohrožuje tábor. Mám dát šedivý otazník, tak už mám všude. Mám dát zelený otazník, už dávno. Když přiřadím člověka se dřevem a nebo lopatou, dřevo tam dávat nechci, lopatu nemám, tak se toho můžu zbavit a získám dvě odhodlání. Když to půjde pryč, tak odhoď všechny suroviny. Odhoď všechny suroviny. Prostě všechny suroviny. V tomhle kole nezískáte ve fázi produkce žádné suroviny. No, všechno je to zlý, no. Jde to dál, tohle mě zraní, když jde pryč. Já myslím, že umřu. Morálka, vylečím se o 1. Produkce, dostanu rybu, dřevo a s kratkou si přinesu, děje se to při této akci, během fáze produkce, ano, si přinesu taky dřevo. Tak. A akce. Já bych se potřeboval... Tady budu bojovat s tím zvířetem, když to půjde pryč. Tohle bych se potřeboval zbavit, to se mi nelíbí. Zahazovat mi suroviny. A ještě nebudu moci získávat jedno kolo. Jenže to potřebuje dřevo nebo lopatu. Lopatu nemám. To bych musel vyrobit. To mám obětovat jedno dřevo, moje drahocený. Jo. Já to budu muset asi udělat. Takže já dám tam pátka. Obětuju jedno dřevo. A on se toho zbaví. Potom já potřebuju, teda když mi tady všechno žere dřeva, já zase nepostavím střechu. Já se k tomu nedostanu, abych postavil ten tábor. Tu sekeru. Že bych postavil sekeru ještě. Já postavím sekeru. Tuhle potřebu postavit úplně co nejdřív, jenže jak se mi to nedaří, nebo si na to nevzpomínám. Chce to dřevo, takže já dám dřevo. No a možná je to poslední kolo, protože jestli tady začne sněžit, pršet, tak kdo ví co. Tak už bude po mně. No, takže takhle to udělám. Pes nebude dělat nic, jak tak koukám. Ne. O, možná... Ne, nebude, nemůže nic dělat. Kdybych ho dal, aby šel se mnou sem, já měl jednoho, to by možná... Tak to by taky nešlo. Možná by to šlo, já to zkusím. Zkusím to takhle. Pes neumí vyrábět, ale... No, tak to jinak nejde, no. Pes umí jenom prozkoumávat. Hm. Tady musí být pátek nebo já. Tady musím být aspoň jeden já. A kdo druhý by tam se mnou byl? Nikdo. A riskovat to jenom tak na jednoho nechci. Takže to udělám takhle. Takže první se buduje. Takže jsem vybudoval sekeru. No, to znamená, že si vemu dřevo a dám ho. Sem bych ho asi mohl dát. Nesmí tady být žeton stejného typu, což tohle není. Takže já to dám sem. A druhá věc je, že se pátek zbavuje, se vyrábí odvodnění, taky za dřevo. No a to byly akce. Takže jdeme na počasí. Mraky. A já mám dojem, že už jsem tady, ne? Už po třetí házím kostkou. Jsem si asi neposunul den. To znamená 2 mraky. To bude zlý. Za každý mrak, který nemůžu vyřešit, musím zaplatit dřevo a jídlo. Takže jsem asi skončil. Protože já, i když zabiju kozu a dostanu kůži, která mi je na nic. Dostanu jídlo. Tak to znamená, že já musím zaplatit 2 jídla. Ty mám za 2 mraky. nemůžu tady ještě něco vyřešit. Tohle už jsem taky měl dát pryč. Pak můžu udělat, musím zaplatit 2 dřeva, ty nemám. To znamená 2 zranění. Ale ještě než zaplatím ty 2 dřeva, tak použiju toto. Zvěda znova. Zase za 3. To znamená, vem si 2 objevy a 1 si vyber. Třeba tam bude něco, co mi zachrání. Výživné larvy a svíčky. No, tak to mě nezachrání. Tak to si vemu třeba ty larvy, abych se mohl najíst. No a to znamená, že já musím zaplatit 2 dřeva, to jsou 2 zranění. A teďka. No a to jsem přežil počasí. Zázrakem. A teďka jdu do noci. A v noci musím sníst jídlo, což naštěstí tady sním. 1 larvu si dám. 2. larvu použiju do hrnce a vyléčím se o 1. V noci můžu. A potom dostanu zranění, protože furt nemám střechu. No a naštěstí jsem to přežil, protože kdybych si teďka nevzal ty žetony, ty objevy, neměl tam ty larvy, tak bych neměl jídlo a za to je 2 zranění, když v noci nejím. No. A co to mám tady? Tohle je přeškrtnuté, jsou byliny, takže to se taky ještě můžu vyléčit 1 srdíčko. Takže se ještě takhle vyléčím. Já jsem to přežil zázrakem. No, takže jdeme na další den. Na další událost. Mráz. Čeho jste se obávali nejvíce, právě nastalo. Přidači, dívej. Polož 1 sněhový mrak na pole počasí. No a už tam můžu dát vlastně všechno. Ale oni tam chtějí žeton. Budu házet už 3 kostkama a oni chtějí, abych sem dal ještě tohle. Tak, můžu potom udělat vytápění tábora. To mi spotřebuje akci a dřevo nebo kůži. Získám 2 odhodlání. A když to půjde pryč, tak zase přijde mráz. Těch karet nestíhám zbavovat. Takhle nejde. Už tady bojuju opravdu o holej život. To je morálka. Vylečím se. Nazbírám 2 dřeva a 1 jídlo. A furt nemůžu postavit nic. Tohle mě prostě úplně zabilo. Protože já potřebuju 3 dřeva a já ty 3 dřeva prostě neseženu. Protože v noci mě to vždycky tak zrujnuje ten mráz a všechno, že všechny dřeva spálím a pak už zase nemám. No, takže tohle je poslední kolo, předpovídám. Protože teďka já se můžu jít dělat akce. A to znamená, že já musím jít sbírat. Musím jít na dřevo. Asi nejsem jistý, jestli můžu jít tam, kam mám zkratku. No. To je horší teda. Já se teda podívám do pravidel. Jestli ta zkratka, jestli vůbec na tu zkratku jde dávat ten plus. Ale to se asi nedozvím, no. Ty pravidla jsou takový neúplně vysvětlující. Všechno nevysvětlej. Jak se to jmenuje? Zkrátka hráči položí na sousední, jasně. No. Tak jsem čet, ale kde si jsem čet něco o tom, co kde může být. Takže to bych musel zase prolistovat celý pravidla kompletně. Takže co já budu dělat? Já musím jít sbírat. Sběr. Tak to bylo možná v tom sběru. Že sběr nejde dělat tam, kde mám zkratku. Je to tak? Nebo není? kde to bylo. Fáze počasí, fáze noci. To už bylo ono. Ono je to tady totiž dvakrát. Nejdřív je tady vysvětlený plánování všech fází, pak je tady vykonání všech fází. Jo, uspořádání tábora, budování, sběr surovin. Jasně, pokud hráč nebudu házet, pokud je úspěšná, vezměte si do budoucích, jasně. Z každého zdroje na dílku ostrova můžete získat jen jednu surovinu, ale toto množství může být upraveno pomocí efektu některého vybavení, dobrodružství, události a tedy. No, tak to tady prostě teďka už nedohledám. Řekněme, že tam teda můžu. Kdybych se tam vydal sbírat. Kdybych se vydal sbírat sem, seberu dřevo. A ještě za sekeru se měl dostat dřevo. To už je veselější. Takže já se asi... Ty manuály já potřebuju tam jít. Tady bude špatný počasí, já potřebuju topit pravděpodobně. Ne, já nikam nejdu. Já jdu stavět tady tábor konečně. A pátek, co bude dělat pátek? Pátek by mohl jít sbírat, nemohl, protože má jenom psa. Pátek půjde na průzkum. Ten je ještě živej, tady dostane zranění. Půjde na průzkum. Ať se to trochu hne. Veme si tady mapu, psa a půjde o jedno dál. Takže je to úspěch. No a to je všechno. Takže já jsem zaplatil 3 dřeva za vybudování tábora. To je šílený. Takže už mám tábor. Tohle to jde konečně pryč. A děje se tady dobrodružství, který jde taky pryč. Zachmuřené nebe. Bude těžký den. Lije jak z konve. Polož mrak dešťovej na pole počasí. Zamíchej tuto kartu do pole událostí. To ani nemusím, jako tohleto, jako už je konec. To konec. Nemám dřevo, abych topil na tamhle sněhy. Takže tohle bude neúspěch. A pátek jde prozkoumávat. Úspěšně prozkoumal. Jenže objevil jeden objev. To se furt děje. Velké listy. Zachrání mě to aspoň před jedním dešťovým mrakem. Tak aspoň něco. Jenže on prozkoumával. To znamená, tohle neplatí, když neházel, ale tohle je dobrodružství, to znamená, že on dostane zranění. Tak. To se hlo. To byly akce, ale já ještě využiju zase tu schopnost zvěda. Zase za 3. To je jediná věc, co mi může zachránit. Zase ty objevy, že si vemu 2 a jeden si z nich vyberu. Nějaký zázrak, kdyby tady byl. Jo, bylinky. To mi vyrobí lék. A nebo koza. Koza mi dá aspoň jídlo, který budu potřebovat, a dřevo nemám. Za to dostanu zranění a můžu dostat maximálně 3 zranění. No. Takže asi tu kozu si nechám. Lék mi teďka k ničemu není. Kozu si můžu dát sem a už jsem na konci akcí, takže tohle si můžu dát i sem. Bylinky zahazuju. Kozu zabiju, až ji budu potřebovat zabít za chvíli. Třeba se stane zázrak a tady nebude pršet, bude sluníčko. Taky tomu nevěřím. Sem bych si dal zase ten žeton, který tady vždycky zapomenu. Ale to nevadí, protože stejně znova už to vyrobit nemůžu. Ale jen tak. Ale já jsem si nevšiml, že tady mám ču, kterou jsem se mohl vyléčit. A to můžu jenom v noci, že jo? Ve fázi noci, no. Nemůžu jindy napít, jo. To je škoda. To bych možná přežil ještě. Jeden den. No nic. Jsme všichni doma, takže jdeme na to počasí. Mrtvo. Konec. Bohem. Za prvý se mi rozbila palisáda. Za druhý 2 mraky sněžení, 2 mraky deště. Nic horšího padnout nemůže. Krom toho tady už jeden mrak je. Takže 3 mraky. Nejhorší výsledek, jaký existuje. Tady mohlo padnout ještě něco horšího. Zahození jídla. To by mě zranilo o 1. No, ta palisáda mi za stolik nevadí. No, takže to je konec. Protože já, i když se schovám pod listy, tak tím vyeliminuju jeden mrak. Když zabiju kozu, dostanu kůži a jídlo. Což mě úplně na nic. Jídlo a kůži jsem říkal. A tím jsem skončil. Protože to znamená, že já musím zaplatit. Jo, to není možný ani. 3 sněžící mraky, to znamená 3 dřeva musím zaplatit. A potom, ty nemám, to je 3 zranění, to ještě žiju. A potom 5 mraků celkem a za každý mrak se musí zahodit, protože nemám střechu, která by mě chránila. Se musí zahodit jídlo a dřevo. Za každý mrak. Takže to je 10 věcí, které nemám. To je 10 zranění. To je, kdybych byl tady. Tady bych musel být. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kdybych byl tady, tak bych to přežil teprve. Takže jsem mrtvej. No, tak to byla jiná hra opravdu. Prozkoumal jsem to hodně, ale to počasí mě dorazilo teda. Úplně totálně. A nejvíc mi tady vadilo to +1 dřevo. Ale ono by mi to asi stejně nepomohlo. Já bych postavil sice dřív ten tábor a ten mi bral 1 zranění. Jako to není zase tak strašný, jo, ale když tohle by mě vůbec jako nezachránilo předtím. Tam by mě, ani ta čutora by mě nezachránila, i kdybych ji použil. Takže to nešlo prostě. No, jsem teprve v půlce, no. Tak to si můžu zahrát rovnou znova. No, takže tohle byl další pokus a tentokrát teda hodně neúspěšný. Já když jsem to hrál předtím 3krát, pak 1, což jsem natáčel a teďka po 4. nebo po 5. teďka, tak 3krát, jak jsem hrál, tak jsem vždycky vyhrál. I když jsem tam dělal chyby, tak nic takhle drastického se mi nedělo. Ale teďka tohle to je teda úplně totálně mraz, sníh, déšť. Já bych se mohl ještě podívat na tuto, to je úplně na nic. Jako připravovat se tamhle na událost něčím. Nevím, jak bych se na to mohl připravit, když mám sám starosti s sebou, že ani nepřežiju. No, takže zase příště. To musím pokořit. Takže si dám asi trosečníky ještě jednou. Takže čau.